Takže, teď bude prank na Jakuba. Šlohnul jsem mu telefon a ono určitě bude hledat. Já mu řeknu, že tady je, ale nedám mu ho. On mě určitě napadne. Mám tohle a jsem mrtvej. Takže jdeme na to. Takže Jakub se za chvilku vrátí záchodu, už jenom čeká. Ty vole. Ahoj. Ahoj. Pojď. Já to mám. Dej mi to. Ty Kámo, jsi mrtvej? Kámo, probuď se. A prank! Prank! Vyhrál jsem! Prank! A já! Jsi tomu věřil? Jsi nebyl, vole! A prank! Co? Subscribe.